Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 8.19. videa z webu kdetosakra.cz. Dáme si opět 5 náhodných míst po celé České republice. Tak. Hele, tady jsou koňáci. To bývá málo kdy takhle vyfocené na mapách. Nebo teda na Street View, nebo na panorámě. Nazývejte to, jak chcete prostě. Víme všichni, o čem je řeč. Takže, hele, nezvěstice, rokycany a kosatice? Kornatice? Každopádně nezvěstice jenom tři. Nezvěstice znám. Ty jsou tady. Nebo ta nezvěstice, nebo ty nezvěstice, to fakt nevím. Ale to znám, protože tady vede 19. A když jezdím do Plzně a nechce se mi jet přes Prahu, tak to beru právě přes Tábor a Rožmitál. Sem. Je to sice takhle časově delší, ale úsek je kratší a třeba kolem Vánoc. Je nádherné projíždět ty nazdobené obce. Každopádně, nezvěstice 3 kilometry. A kornatice 3 kilometry. Jsou tady nějaké kornatice? Já jsem si nevypnul zvuky na mobilu, zase její damane. Tak, už je to vypnuté. Tak. Kornatice, nebo jak se to jmenuje, by měly být směrem jako Rokycany. Pokud to je nezvěstice tady, tak Rokycany jsou tady. Kornatice tady jsou. Takže já budu v Milínově. Fakt to jsou kornatice. Jsem nevěřil, že jsem to rozluštil správně. My budeme tady u toho křížku. Samozřejmě zdravím Lukáše s Májou, pravidelné diváky. A odkaz na jejich kanál najdete v popisu videa. Protože taky hrají Kde to sakra. A mnohem víc než já si všímají architektury. No a protože jsou z Plzeňska, tak určitě naprosto přesně věděli, kde jsem. Tak, pojďme dál. Jsme u značky Dej přednost výzdě. Což je fajn, ale tamhle se rýsou nějaký kopečky. Tady směrovka Roudnice nad Labem a Židovice. No tak to si myslím, že bych možná... O, já si radši zjistím, jak se to jmenuje. Hrobce. Takový optimistický název. Roudnice 5 kilometrů. Tak to by snad neměl být takový problém. Roudnice nad Labem. A Roudnice, ta je tady. Jsem ji nemohl najít. Hrobce tady jsou. A já teda přijíždím odkud? Kdybych se napojoval tady? To jsou názvy ulic, ne? Ale hele, tady je ten pomník. To znamená, že já budu asi tady v ulici Klaby. Já si seděl. Tohle bude ulice Hlavní, ta tady zatáčí. Tohle ulice Ke hřišti a ulice Na návsi. Asi jo. Dobrý. Hrobce, okres Litoměřice. Tak, rovina. Poměrně výrazná, tamhle akorát trošku obrys se začíná lehce vlnit, ale není to nic extra výrazného. Tak uvidíme, kde pak jsme. Neumítnutá architektura by mě táhlo spíš někam na Přerovsko. Ale cedule, to je dobrý. No, Přerov, 15 kilometrů, výborně. Málo kdy mi takhle nějaký typ vyjde, ale dneska jsem se trefil. Tak, Přerov 15 km, Zlín 23 a Holešov 5, 490. Jako upřímně řečeno, táhne mě to na Rymice. Protože Němčice a Stará Ves nemají tu 490 tolik v Intravilánu. To znamená, kdyby jsme byli v Rymicích,
To je toho mají docela dost. Tvrz barokní sýpka, soubor lidové architektury. Jaké tady máte třeba... Eremice, no tak není o čem. V tuhle chvíli už není o čem. Autobusová zastávka, ta je asi tohle, zajímavá, originální, krytá, bez dveří, takhle jenom oblouk, proč ne? Tak, Rimice, okres Kroměříž. A pojďme teda do čtvrtého kola. Mimochodem docela dobrý čas, ale se zcela určitě pokazí, jak to tak znám. Lnáře Vrbno. Lnáře. Lnáře bych hledal někde tady. Myslím, že se lnářemi mám problém poměrně často. 174, tady je Lnáře. Dobrý. Takže 7 km po 174 a odbočka na Vrbno. Vrbno, my budeme v Kadově. Jestli tady bude kostel svatého Václava, jakože asi budem. By to mohlo být. Mám pocit, že už jsem tady snad někdy i byl v kde to sakra. Protože tohle mi přijde povědomí. Tak. Kadov, okres Strakonice. 372 obyvatel. No a my jdeme do posledního kola. No, to vypadá jako satelit, což úplně není dobrý pro hledání. Jsme docela na kopci, upřímně řečeno. A vede tady železnice. Dokonce tady jede i vlak. No, silnice nějaké nízké třídy. Mě až tak nebere. Hele, Blovice, Žďár, Novida, takže zase jsme u Plzně. Protože, jak jsme si tady ukazovali 19, tak Blovice jsou v podstatě jenom kousek od ní. Tady Nezvěstice, kde jsme byli na začátku, to byl ten Milínov, myslím. Každopádně, Blovice 5, Žďár 1, my jsme někde u železnice. Žďár jenom 1 km. To znamená, bude to tahle trať. Do Blovic 5, do Žďáru 1. Tady žádný Žďár nevidím. To je trošku taková drobná komplikace. Tady je Žďár. Ždírec. My budeme teda ve Ždírci. A se možná vrátím pod ten most, to bude asi jistota. Tak, Ždírec, okres Plzeň, jih. No a ve vsi se nachází obecní úřad, knihovna, hospoda, prodejna potravin, kostel a hřbitov. Vidíte, všechno, co člověk potřebuje k životu, i po něm. No ale teda dneska tři lokality hodně blízko u sebe, byť teda... Ten Kadov, to už je okres Strakonice a Jihočeský kraj, ale hezky se to sešlo. Každopádně, vám moc krát děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. Jestli chcete, můžete využít funkce super díky, kterou jsem asi před týdnem aktivoval, a poslat třeba nějaké drobné, podle vašeho uvážení, samozřejmě není to povinnost. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru našeho kanálu, abyste dostávali upozornění na nové díly. A aby vám žádný neutekl. Mějte se krásně a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.